Jak nám moderní technologie pomáhají? Moc! Chcete důkaz? Načíne! Představují se vám žáci třídy 7A ze základní školy Litvínovská 6C na hodinách fyziky. Opakování na otáčené očitní síly. A tady bych nám chtěla, abyste měli sami děti, když se chytne otáčené očitní síly, co vás napadne. Jsem jednoduchý stroj, skládám se z tyče, která je podepřena uprostřed. Na jednom konci tyče mám závaží o hmotnosti 50 gramů. A na druhém konci stejně daleko od osy, otáčení stejné závaží. Proto se neotáčí. Jak se jmenuji? Tak, přišli jste na to? Je. Počkej. No tak tady jsou ty základní. Jo. Je to moje zlatá páka. Jsem jednoduchý stroj. Moje tělo je kulaté a otáčím se po laně, které je pevně připojeno ke stropu. Vidím náklad a povím se s ní. Když kráseš polovičný silo, se mám úplnec lana. Jak se jí jmenuji? Tak já myslím, že to je jasný. Co mluvíme? Je to volná patka, jasný. Děkuji vám, že jste se. Takže jsem to je výborně. Tak, teď už chápete, jak to máme.